5. října by se prezident Václav Havel dožil 80 let. Pozvali jsme jeho někdejšího přítele z disentu a spolupracovníka při zakládání Občanského fóra Jana Rumla. Vítejte v DVTV. Dobrý den. Chybí Václav Havel víc Česku anebo světu? Tak já si myslím, že chybí více Česku než světu. Nicméně myslím si, že by si nepřál, aby tady chyběl, protože on vždycky dával lidem určitou naději, říkal, aby se lidé přemýšleli vlastním mozkem a aby byli kritičtí a aby ho nepotřebovali v podstatě v této nové době. Říkáte, že chybí více Česku, nicméně město New York vyhlásilo 28. září dnem Václava Havla. V Česku se naopak stále relativizuje pojmenování letiště po Václavu Havlovi. Václav Klaus to třeba už dřív označil za politickou schválnost. Jestli není nakonec toto v tom příběhu Václav Havel symbolické, právě to, že svět ho uznává víc a respektuje a přijímá víc než Češi samotní, někteří Češi. Tak jak se to říká, doma není nikdo prorokem, že Václav Havel měl obrovskou popularitu, tady lidé si ho nesmírně cenili, nicméně postupem času, jak už třeba vykonal to druhé prezidentské období, tak se vznášely mezi lidma různé pochybnosti, zdali on není také tím viníkem, že ta společnost se vyvíjí jinak, než tehdy byly ty akceptace obrovský, ta očekávání. Každý si myslel, že tady budeme ve Švýcarsku a ono to pořád nešlo, takže lidé to také svalují trochu na Václava Havla. Říkáte, nikdo není prorokem, ale většinou toto přestává platit po nějaké době od úmrtí toho proroka nebo toho politika, ano, toho vizionáře. A nezdá se vám, že se ten nepoměr vlastně spíš s časem pořád prohlubuje, že zkrátka stále ho spíš akceptuje svět než někteří Češi? Tak já si myslím, že to je dílem třeba bývalých prezidentů, kteří vlastně nazvali lidi, kteří se nějakým způsobem hlásí k odkazu Václava Havla, pravdoláskaři nebo Havlovci nebo Pražskou kavárnou, že ten šef té společnosti místo, aby se stmelovala, tak se neustále prostě rozšiřuje a to je také důvodem toho, proč zvlášť na těch sociálních sítích můžeme být svědky takových velmi nepříznivých ohlasů, jakmile se řekne jméno. Kritici si teď podle vás víc dovolí než dřív? Tak třeba, ty sociální sítě jsou takový zvláštní fenomén, já teda neužívám, ale tam většinou člověk vystupuje v anonymitě. A ta anonymita je hrozná věc, že ta člověku dává vlastně bez jakýchkoliv hranic říkat, co chce, o čem chce a tak dále, což je na jednu stranu pozitivní, na druhou stranu to samozřejmě vnáší do společnosti mnoha disonancí. Na druhou stranu Václava Havla provázela mnohaletá adorace. Pokud se někdo jen trochu vymezil nebo vznesl sebe menší výtku, tak to hodně od některých pražských intelektuálů a velmi rychle schytal. Není teď přirozené spíš to, že se to s tou kritikou vrací do nějaké rovnováhy to kyvadlo? Já myslím, že se nevrací, že tam je zvláštní nepoměr té velké většiny obyvatelstva, která s Havlem si spojuje svá neoplněná očekávání. A přitom vlastně málo kdo ví, nebo všichni víme, ale málo kdo si to uvědomuje, že Havel byl velmi otevřený člověk a že on byl ochoten velice naslouchat. Také na základě toho, jak poslouchal a vyjadřoval to, co lidé neuměli formulovat, vznikl ten slavný dopis Husákovi v roce 1975, kde on označil vlastně tu situaci v Československu tehdy za mrtvolnou a velmi precizně analyzoval v dopise Husákovi ten stav naší společnosti. Ale důležité je, že on jaksi za ten dopis ručil. Osobně za něj ručil. On podepsal, byl to první jeho politický manifest v podstatě a měl s ním potom, měl dodatečně velké nepříjemnosti právě s tímto dopisem. Bylo toto hlavní tedy, co nesl on v sobě, tu schopnost pojmenovávat věci, které ta společnost ještě třeba pojmenovat neuměla a zároveň ta ochota za to nést, tu osobní odpovědnost? Já si myslím, že ano, že on nikoho k ničemu nenutil. On každého člověka uznával jako individuální bytost, který má v sobě to dobré i zlé. Samozřejmě, že apeloval na to, abychom se zbavovali toho zlého, ale nikomu nic nevnucoval. A většinu věcí, vlastně, které v disentu dělal na své vlastní triko. A byť byl ve společenství samozřejmě
nemnoha přátel, ale ta ochota za svobodu něco obětovat, ta u něj byla vždycky velmi výrazná a on hlavně chtěl, abychom neměli strach, protože ten strach je počátek rezignace. Dobré i zlé v člověku, co zlé bylo v něm? No to zlé v něm se objevovalo poté, oni lidi zvláštně kategorizují ten dizen, že na jedné straně to byli chudáci, kteří byli mláceni a furt byli vyvězení, na druhé straně to byla bohéma, která prostě furt jen chlastala. A ono ani jedno není pravda, že? A byla to taková směsice všeho různého, ale to já bych nepovažoval za nic zlého v něm. Já si myslím, že určité stinné stránky v jeho povaze se objevily, až když byl prezidentem. Jak říkal Peter Pithart, u nás lidi nevolí prezidenta nebo parlament, ale spíš mají pocit, že to je nějaký typ krále, že z těch, který všechny okouzlí a všechny propojí a tak dále. Fakt je, že na začátku své kariéry prezidentské se Havel trochu jako král choval. On neuznával politické strany, neuznával parlament. On si myslel, že mu parlament všechno schválí, dával tam zákony, které mu nemohly prostě v té chvíli projít. A teprve postupem času zjistil, že takto se chovat nemůže. A přizpůsobil se tomu politickému systému, v kterém žil. Když se ještě vrátím, říkal jste, není to pravda, nebyla to pravda? Dizenská bohema nepěla alkohol a neproháněla ženské? Tak bylo to uzavřené ghetto, že do jisté míry tam takovéto fenomény byly, ale to nebyl smysl a podstata Charty 77 a celého Dizentu. Parlamentním listům řekl Vilém Čok, Václav Havel mě zklamal, potrestání několika viníků režimu bylo směšné vzhledem k tisícům vězněných. Je toto jedna z těch chyb, nebo vin, řekněme, byť je to samozřejmě silně nadsazené slovo, kterému někteří lidé vytýkají oprávněně podle vás? Bylo příliš měkké? Já si myslím, že ne. Václav Havel, byť si o sobě ze začátku myslel, že je tím oním, tím králem, který všechno může dělat sám o sobě, tak brzy zjistil, že naráží na celou společnost, na politické strany, na parlament, a že vlastně to nebyla jeho věc, že se toto nedělo. To byla věc politické vůle celé společnosti, politických stran, a ty k tomu vůli neměli tehdy, aby se potrestali zločiny z doby komunismu. Chtějí jeho chyby, každý máme chyby, chtějí jeho chyby vidět lidé, kteří jsou v uvozovkách na jeho straně? Tak určitě. On měl velmi mnoho kritiků i v Dizentu. Já si pamatuju na článek Petra Pitharta Dizi rizika, v němž pojednává vlastně o jeho eseji Moc bezmocných, kde mu vytýká, že moc vlastně s životem v pravdě nemá mnoho společného. A upozorňuje prostě na to, že Havel vlastně tím esejem trochu se vyřazuje jakoby i z té dizidentské společnosti, že je elitářský. To byla jedna věc. Petr Rezek s ním naložil ještě hrubý jako filozof, který uznává nějaký filozofický řád, ale on měl celou řadu kritiků i v době Dizentu, je fakt, že on byl všeobecně uznáván, ale ne všechno, co Havel dělal, tak bylo přijímáno s pochopením. Já si pamatuju, že jsem si měl takovou půtku o autenticitě a identitě člověka, kdy jsem mu říkal, že vlastně člověk je identický a autentický, když autentický a identický není, že to je prostě jeho způsob chování, a nějak jsme si v tomhle tom neporozuměli, ale to říkám jenom tak na okraj. No a je něco, co jste mu vytýkal vy sám? Bylo to třeba to, že se tedy v těch některých chvíli choval jako král? Mě zaujalo, že zrovna toto jste zmínil. No, on to zmínil Pithart na nějaké přednášce, já jsem si toto osvojil. Vás osobně co štvalo třeba? Mě štvalo, že on nedokázal vysvětlit, co myslel pod pojmem nepolitická politika. Protože on tím myslel aktivní zájem občanů věci veřejné. A nic víc a nic míň. Samozřejmě, že neměl rád sekretariáty politických stran. Že neměl rád ze začátku ani parlament, že byť uznával parlamentní demokracii. Ale myslím si, že měl k tomu ještě něco doříct. A to je další věc, kterou bych mu trošku vytknul, když přestal být prezidentem, tak byla u něj vidět taková snaha
jakoby něco dovysvětlit, něco doříct, co ještě nestihl vlastně v době své funkce. A ono to už nelze zpětně dělat tohleto, protože tomu nikdo nerozumí. Tady jsou možná, se dá říct, vlastně dva extrémy, kavárna versus zemanovci, nebo taky třeba liberálové versus autoritáři, vždycky jsou tu nějaké dva protipóly. Co to podle vás vypovídá o úrovni české diskuse, o tom, jak jsme ochotni vést celospolečenskou diskusi vlastně na podstatná klíčová témata, která se té společnosti týkají, a tomu, jak jsme nebo nejsme otevření té různorodosti těch názorů a postojů? No, ono se těžko diskutuje s někým, kdo má úplně diametrálně odlišné názory, než máte vy sám, že já si pamatuju, kromě Říšská výzva nebo různé skupiny, které jsou označovány teď jako Havlovci nebo Pražská kavárna, vyzývají neustále k nějaké diskuzi, ale nevím, o čem diskutovat s Konvičkou, nevím, o čem diskutovat s Okamurou a tak dále. Ono, ta diskuze má mít nějaký rámec slušnosti a dobré vůle z obou stran. A ne, aby se došlo ke kompromisu a k nějakému společnému jmenovateli. A to se tady bohužel neděje. A já si taky nedovedu představit, že bych si s někým sedl, kdo mě není nemilý, ale kdo má úplně fatálně odlišné názory, než já sám, a začal bych s ním o něčem diskutovat. Já to považuji za zbytečné skoro. Bylo podle vás jméno Václava Havla použito jako záminka nebo jako moment, který ještě víc dynamizuje ten střed v té společnosti? Určitě jo. Určitě ano, protože tak Havel byl člověk, který měl svoji představu o každém člověku a nebo svoji představu o člověku, který by měl být odpovědný za sebe, za druhé a nakonec i za celý svět. A toto se strašně obtížně naplňuje, že každý člověk má v sobě to dobro a zlo, a aby překonal to zlo v sobě, tak to dá strašné úsilí, a myslím si, že to jméno přispělo k té polarizaci společnosti. Dobře, ale jak on nám nastavoval to nekompromisní zrcadlo? On, já myslím, že to bylo přesně tím, o čem jsem mluvil na začátku, že on osobně ručil za všechno, co udělal. A to málo kdo z nás prostě tohleto umí. A je to k tomu ochoten. Není ochoten obětovat nic za svobodu, za pravdu třeba, ať už ji nazývá, ať už pod tím pojmem myslíme cokoliv, ale že on v lidech vyvolával takovou trošku až jakoby frustraci z toho, že nejsou jako on. A každý, kdo se podívá do zrcadla, tak vždycky říká, no tohle to jsem já a tam je Havel. Proto taky Václav Klaus například řekl, že disidenti neporazili komunismus, což je do jisté míry pravda. Ale on řekl, že to byla ta mlčící většina, která tím, že ignorovala komunismus na chalupě a tak dále, tak prostě ten komunismus ztratil jakoby svůj raison d'être. A já si myslím, že to vůbec takhle nebylo, že se na tom podíleli jak Gorbačov, tak disidenti, tak částečně i ta mlčící většina, že ten režim se prostě sesunul jak domeček z karet. Po jeho smrti jste řekl týdnu, že Václav Havel byl náš kompas a že s ním skončila jedna dějinná epocha. Jaká začala? No, začala dějinná epocha, tak se prohloubila globalizace, prohloubily se ty informační technologie, přišli do Evropy, a to Havel ještě vlastně, když zemřel Havel, tak se projevil ten problém, přišly ty tisíce, statisíce, možná miliony uprchlíků. Dnes ten svět má jakoby jiné starosti, ale jsou to pořád ty starosti, o kterých Havel hovořil a které jsme si neuvědomili. To znamená, že on chtěl, abychom reflektovali sami sebe v tomto složitém světě a naučili se za něj nést také spolu zodpovědnost. A to se dneska jaksi nenosí, dneska vyhrávají populisté, to vidíte kolem sebe, je tady Brexit a celá řada více či méně otevřených lží, které člověk dokáže vyvrátit, protože kriticky myslí, selektuje informace, lidé prostě tomu podléhají, protože pro ně je to jednoduché. Jednoduché žít v jednoduché lži, než ve složitém světě pravdy nebo
složitě hledat cestu ke svobodě. A tak si myslím, že vlastně toto je jeden z nejdůležitějších faktorů dnešního světa. Že ten svět prostě najednou, on je hodně skonzumentarizován, nebo prostě hodně orientován na konzum. A že ti lidé nechtějí přijít o své výdobytky, ačkoliv si vůbec nepamatují vlastně, že kdysi byli také nesvobodní, kdysi také neměli co jíst, také utíkali do zahraničí a třeba lidé u nás, že? A jak si v tomhletom ta paměť selhává. Jaká je ta největší lež? Jak by popsal Václav Havel? Jak by tu dnešní dobu s tou lží, kterou jste nastínil, nebo s tou řadou lží, jak by ji zdramatizoval? Já si myslím, že on by velmi pečlivě reflektoval tu situaci, mimochodem i těch uprchlíků, že Havel by byl člověk, který nerad generalizoval. On by se snažil rozlišovat uprchlíky, které musíme přijmout na základě evropských konvencí pro uprchlíky. Uprchlíci jsou také ekonomičtí uprchlíci. Jsou tam určitě i skryté buňky teroristů a tak dále. On by se snažil zaprvé nám říkat, aby jsme se zbavili toho strachu z těch uprchlíků a abychom nerezignovali. A posiloval by vědomí člověka o smyslu vlastní existence. On by velmi radikálně šel proti většinovému nebo drtivě většinovému názoru a zase by nastavil své vlastní tělo, které bylo už ke konci jeho života velmi chatrné, aby dal najevo, že celou tu věc myslí nesmírně vážně. A myslím si, že by nějakým způsobem podpořil ty síly v Evropě, které nejsou vůči imigrantům tak vyhraněné. Teď na Rodosu řekl prezident Zeman britskému listu Financial Times, že ekonomické migranty má Evropa deportovat na volné ostrovy. Váš názor na to? Tak já si myslím, že to je úplně nesmysl, na jaké volné ostrovy myslí, jako tam v Řecku. Zmiňovala Řecko. Tam žádné volné ostrovy nejsou a to je jenom snaha prostě zaujmout za každou cenu jakýmkoliv způsobem prostě něco říct, ještě zvlášť na Rodosu, přítel Jakunin, tam byl i Klaus, v době, kdy zde celý svět pochovával prezidenta Izraele Peréze, že tak Zeman se hlásí k Izraeli a na druhé straně prostě jde na Rodos. Je to takové všechno falešné, že ta jeho, ty jeho lži o Peroutkovi, ty jeho lži o stavu této společnosti, to jeho podbízení občanům na těch mítinzích, to všechno vyvolává dojem, že Zeman není prezident spojovatel a že my hledáme někoho, já hledám někoho, kdo by nebyl antitezí Zemana. Protože Zeman i Klaus představují prostě úplný opak toho, o co se snažil Václav Havel. Dobře, ale Václav Havel by za uprchlíky nasadil vlastní tělo, dá se to takto říct? Tak já si myslím, že asi vlastní tělo by nenasadil, ale on by se snažil nějakým způsobem tu situaci nejenom reflektovat, ale zároveň apelovat na různé vrstvy společnosti, jak u nás, tak ve světě, aby přijali nějaký velmi srozumitelný postoj k uprchlíkům. Já vím, že to je velmi obtížné a že Angela Merkel možná trochu nešťastně, možná trochu pod dojmem syndromu té druhé světové války prostě řekla tu větu, že všichni uprchlíci jsou vítáni, byť to třeba nemyslela doslova a že toho dneska možná i lituje. Ale já doufám, pevně doufám, že svět je tak velký, tak složitý a rozmanitý, že k žádnému v dohledné době stěhování národů nedojde. A že já si to pamatuju jako minister vnitra v roce 1994. Já jsem vpouštěl desítky tisíc bosenských muslimů. A když skončila válka, tak polovina z nich se vrátila. Čtvrtina se tady integrovala, další čtvrtina odešla do západní Evropy. Žádný problém to nebyl, protože bylo dost blízko ještě po revoluci a ty lidé byli nějakcí takový solidární, jak se zbavili těch komunistických okovů, tak měli jakousi zvláštní citlivost pro to projevit solidaritu těm, kteří to potřebují, kteří utíkají před válkou. To už dneska neexistuje.
Tak muslimskou kulturu považuje za neslučitelnou s evropskou společností prezident Miloš Zeman. Není to pravda? Tak není to pravda. Samozřejmě, že muslimové musí přijmout zákony zemí, v kterých žijí. Nemohou vytvářet, prostě pokud jich je tam více než 20%, tak třeba požadavek na právo šária nebo prostě žít takovým způsobem, který by ohrožoval tu většinovou společnost. Na druhé straně není pravda, že každý muslim je terorista a každý terorista je muslim, že tak známe zde i evropské teroristy. To byly ve Španělsku, ta Ira, že v Irsku, ta republikánská armáda Bader Bajenofová, že to byli evropští teroristé, kteří se hlásili k evropským výtvitkům civilizace a byly s tím velké problémy. Já si myslím, že muslimové si musí uvědomit, že pokud zde chtějí žít, že musí bez zbytku prostě přijmout nejenom způsob života, ale zákony této země. Způsob života nechci zvolit, jaký chtějí, ale že musí bez zbytku respektovat ten zákonný rámec zemí, do nich se uchýlili. Doufám, že se nám podařilo tohle posthavlovské období zvládnout. To řekl jste v roce 2011. Nepodařilo se to? Tak myslím, že dílem podařilo, dílem nepodařilo. Že už mě trošku vadí ty oslavy těch 80. nedožitých narozenin, protože si myslím nejenom, že by si to Havel nepřál, ale že trošičku jaksi žijeme z té retrospektivy. Místo, abychom my vkládali do té budoucnosti svoje vlastní myšlenky, svoje vlastní slova, svoje vlastní skutky. A když toto nejsme schopni udělat, tak těžko být nostalgický po Havlovi. Havel už nežije a měli bychom se postavit na vlastní nohy. Jan Norml byl hostem DVTV. Děkuji vám za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou.